Nazdar Honzo, co to děláš? Zdravíme, právě díváme takový jazyk. Aha. No a teda vzít tak nějak trošičku utírám tady takový, no dejme tomu zásoby tady něčí. Zásoby, jakože nějakého krtka? No takový krtek, který takhle umřel. Aha. No. Jo, vidíme ho, vidíme. A jak se to stalo? No, to bylo tak. Povídejte. Poslouchejte, to je velice zajímavé. Byla taková, říkejme tomu, chodbová akce. No a bylo spoustu kamarádů, který s ním zapíjeli. Co je dneska? Dneska je úterý. Dneska je středa. To je středa. Středa. No je, protože středa je o tom třeba, tak si to přebojí špatně, že jo? Všichni normální kluci říkají, jo, tam třeba myslej, že jo? Aha. No, a oni si to přebojí, že tam třeba padák, že jo? A Jirka potřeboval hodně panáků dneska. No, to tam prej třeba dneska strašně moc. A jak to skončilo? Já nevím, no. To je nádherné panorama dnešního dne. Jako, jednu věc ti řeknu, já se těším, jak ti to zítra pustím. Jo, ano, nevím, se ti smáli, ale... Jakože my jsme to mysleli jako v dobrém, jako. Samozřejmě. My jsme se o to je postarali, i když neumíš chlastat. Ale my tě to časem naučíme. Jo, dobrý, ale... Ještě malý kluk. Ještě pár let tak stravuje a bude to dobrý, jo? Jak rozvládne strahov. Jirka. Na Jirku. Na Jirku.